você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, hein? Sábado na balada, a galera começou a dançar. Ahoj, takže je tu to, co jste dlouho. Co jste i dlouho čekali. Je to nový pořád Misha Star. No, takže je to co je to Misha Star? Misha Star je něco o myše Excel s Five Angels. Kdo neví, jak vypadá, tak no já vám ji ukážu. Tak, já vám ji teda všem ukážu. Tu vaši zvláštní myšku. Ne? No, tamhle vše jako viděla. No, taky máte. Tak. Já jsem tam vidět. Mám čas. A to byla taková začal písnička, bude i pak na konci. No, to je Misha Star. Misha Star je o Misha Excelové, Five Angels a je to taky o mém blogu www.terska.michalka.klubik.cz. Takže, byl. Teď máme něco o Michelle. Vytáhnu to. Něco málo o Michelle. Michelle se narodila 6.8.1997. Znamení lev. Věk 14. Záliby. Zpívá, tančí, hraje na snowboard, hraje na housle a na klavír, hraje a jezdí na snowboardu, bruslí a jezdí na kole. Má sourozence, to Matyáše, je mu 2000, narodil se v roce 2001. Míša je milá, hodná, usmívavá holka, má zvířata 3 pejsky, Ozzy, Ben, Andy. Králíček Míša, kocur Herkules. A přezdívka Smíšek, takhle to vypadá za stránky. A tady takhle on to bylo jedno fragmentu, kdy začínali. Já vám to číst nebudu, protože mě to nebaví. A tady jako mám myšku. A hlavní, co chci vám říct, jak se jmenují její rodiče. Takže potom to bude taková i soutěžní otázka, takže to bude dost důležitý. Takže jak se jmenuje, takže potom vám to řeknu, jak se jmenuje, takže jak se jmenují myšky rodiče. Myšky rodič, takže myšky rodič, její maminka se jmenuje Jitka a tatínek se jmenuje Miloš. Takže jsme splnili, něco o myšce jsme řekli a něco o blogu. Teď, jelikož ono mi to nějak nejde, takže zkusím blog, zkusím to a jestli to nepůjde, tak takže teď tu jsem a on tu je jako bude losovačka, tak zápis do losovačky a tak, takže tak.
Tak. Takže, co jsem vám chtěla říct, jasně, že blog už mi funguje, než by mi fungoval. Dělala mi blog Dezink Káťa, Katek Nelšová, z blogu Michele Ela blog.cz, tuším, na to asi nevím. Udělala mi přímo k sežrání blog. Ne, Dezink, teda. Je moc krásné, je to napsáno Welcome to blog about Michelle and Tess. Je to teda fialovo-růžový, je to teda Michele, Michelele, ela.blog.cz, to je ten, nevím. A snad se vám teď bude líbit, protože mně se líbí, on je úžasný. A kdybyste chtěli jako Káťu poprosit, tak ona vám to udělá, ochotná je, jo. Chtěli poprosit a ona je prostě šikulka, jo. Takže to bylo tak, k blogu. Ještě k blogu, jaký tu máme top list, máme tu 294 lidí a týden za 66, dnes tu bylo 5 lidí a dnes online 1. A už jsem tam dala v článku ahoj pár novinek, takže jako už jsem to tam jako dala, že tu soutěžní otázku ještě vám je řeknu. Jak se jmenujou Myško rodiče? Za A. Lenka a Lukáš, za B. Jitka a Miloš, za C. David a Petra. Takže jsou ty odpovědi mi posílejte pod článek. Budu ráda a pak to vylosuju buď dneska, jestli to tam něco napíšete. A jinak jsem šťastná, že chodíte na můj blog, ještě napíšu 4 články dneska. Jo, udělám tu kolážku. Jupi, už mi to jde. To jsem chtěla, tak mi to už jde. A asi tak. A ještě Kátě napíšu, že moc děkuji. A prostě jako tak jsem ti poděkovala, Kátě, přes sociální sítě. Takže se zatím, takže a ještě vám řeknu, co bude nakonec, co uvidíte v příštím díle. Jak bych to řekla, vylosování, bude se losovat, tak, no prostě se to bude losovat, a tak, bude se to losovat, já to budu losovat 3 výherce nebo 4, asi 3 v tomto článku jsem psala, takže se mějte zatím, tak čau.